Existují hráči, kteří jsou neustále zranění a dlouhodobě nedokáží zůstat zdraví. V dnešním videu si ukážeme pouze hráče, kteří jsou top, případně měli obrovský potenciál, ale zranění jim zničila kariéru. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. 15. místo Samuel Umtiti, stoper Barcelony, který je vysoce kvalitní a dost možná i nejlepší stoper současný Barcelony, ale bohužel zranění ho v poslední době hodně ničí a paradoxně on v Lyonu ani příliš zraněný nebyl, ale od té doby, co přišel do Barcelony, tak je prakticky pořád na marotce, zvlášť v letošní sezóně toho odehrál opravdu hodně málo a vemte si, že letos nastoupil jenom do 12 zápasů ve všech soutěžích a od svého příchodu do Barcelony kvůli zraněním chyběl už 232 dní a to je opravdu až příliš prostě dlouhá doba. Na 14. místě najdeme Harryho Kanea z Tottenhamu, hráčů, kterého to není tak známý, protože každý rok dává extrémní počet gólů, letos jich má už zase 24, ale znovu ho zranil kotník a není to poprvé v letošní sezóně. Pokud se podíváme konkrétně, tak zjistíme, že v posledních 3 letech chyběl kvůli kotníku dokonce 5krát a to si bavíme pouze o zranění kotníku. Celkem kvůli kotníku zameškal během posledních 3 sezon 140 dní, a jak jsem říkal, momentálně prostě zase je to ten jeho začarovaný kotník. Minimálně do konce sezóny je 100% out a pravděpodobně promešká i velkou část přípravy, protože no, bohužel prostě zase to vypadá na dlouhodobý zranění, ale musíme doufat, že se dokáže dát dříve dokupy a že udělají doktoři Tottenhamu dobrou práci, protože byla by škoda zase Kanea nevidět. Do konce sezóny je to jasný, ale snad na začátek příští sezóny už bude 100% fit i s tím, že normálně stihne celou přípravu. 13. místo obsadí Aaron Ramsey z Arsenalu, který v létě přestoupí zadarmo do Juventusu. Gólový záložník, kterého osobně hodnotím velice vysoko, ale i on má často problémy s různými zraněními. Od sezóny 14-15 měl téměř 11 zranění, z čehož nejčastěji se jednalo o svalové problémy. Konkrétně 6krát to byl přímo hamstring. A z mýho osobního pohledu jsou svalové problémy jedny z těch zranění, které považuji za takový, kterým se dá zabránit. A samozřejmě není to jenom Ramsey. V Arsenalu ty svalové zranění dlouhodobě byly problém, ale za mě, když řeknu kotník, OK, tam toho zas tak moc neovlivníš. Ale ten sval přece jenom, to je minimálně z mýho pohledu, nemusí to být pravda, ale minimálně z mýho pohledu je to něco, co je možný ovlivnit. Na 12. místě je Thiago Alcantara z Bayernu Mnichov. Už v Barceloně měl problémy s tím, že byl neustále zraněný a jeho problémy nepřestaly ani v Bayernu. Během posledních 2 sezon utrpěl 10 různých zranění. Spoustu z nich sice bylo jen velice krátkodobých, kdy chyběl třeba týden, ale pokaždý měl prostě jiný problém. Jednou to byl sval, potom kotník, potom rameno, jo, prostě pořád něco. A Thiago je známý tím, že on prostě dlouhodobě je zraněný a i když se to nezdá, tak jemu už je 28 let, takže to, a takhle, na jednu stranu není to žádný velký věk, ale já si třeba Thiaga pamatuju ještě jako mladíka z Barcelony a nebýt těch neustálých a opakovaných zranění, tak klidně dneska mohl být jedním z nejlepších záložníků na světě, což samozřejmě on částečně je, ale vzhledem k tomu, že nedokáže to potvrzovat pravidelně a často ho vyřadí to zranění, tak se nedá prostě rovnat na tu úroveň, dejme tomu, Modriče a podobný tý úplně top špičky. Na 11. místo jsem umístil Sergio Aguera, útočníka Manchesteru City, který také celou kariéru bojuje s různými zraněními. Nebýt jeho častých zranění, tak já jsem absolutně přesvědčený, že by City získali klidně o 2 ligový tituly více. Protože právě jeho góly byly často naprosto klíčový a rozhodující v několika titulových zápasech. Letos byl mimo pouze 2krát a na krátkou dobu, takže dokázal odehrát většinu zápasů, ale v minulosti byl schopný klidně polovinu sezóny vynechat kvůli různým zdravotním problémům. A momentálně mu Guardiola ale, nebo takhle, z mého pohledu co je důležitý, takže Guardiola mu teď momentálně, nebo v letošních sezóně, v posledních 2 sezónách, dává i odpočinek, což on v minulosti neměl. Takže i z tohohle pohledu je Jesus hrozně důležitý, protože on, Jesus je prostě dostatečně kvalitní útočník, může ho tam nasadit a není v tom problém.
Zatímco v minulosti s tím samozřejmě byly problémy, protože Agüero byl nepostradatelný a prakticky nedalo se to ani řešit nějak jinak, než tím ho neustále nasazovat. 10. místo a neustálým marodem je také Phil Jones z Manchester United. A přestože se v tomhle žebříčku trochu výjímá z toho pohledu, že ho nepovažuji za top hráče, tak dlouhodobě nastupuje v základu Manchesteru a i když jeho výkony s top světovými obránci nemají asi možná ani nic společného, tak je to takový symbol neustálých zdravotních problémů a hráč, který měl potenciál být opravdu top. Je to už pár let zpátky, jo, ale on je prakticky 8 let v United a 8 let je zraněnej. Jo, takže asi tak, každopádně hráč, který měl ten potenciál, ale nedokázal ho naplnit a u něj už jsem i přesvědčený, že ho nikdy nenaplní. Jo, tady jsem prakticky už 100% přesvědčený, takže asi tak. 9. místo obsadí levý back Manchesteru City Benjamin Mendy, který za 2 roky v Manchesteru ještě pořádně ani nezačal hrát. Nepamatuju si, že by pod Guardiolou odehrál větší počet zápasů v řadě a vždycky se po pár slibných zápasech zraní, což jeho kariéru v bledě modré části Manchesteru zatím značně brzdí a určitě to není o výkonech. Samozřejmě měl nějaký disciplinární prohřešky, ale pokud nastoupil na hřiště, tak mě se jeho výkony líbily. Ale je to o tom, že nedokáže zůstat fit a bez toho to zkrátka nejde. Tam není moc o čem přemýšlet. 8. místo zaujme brazilec Neymar, který začal být od příchodu do Paříže na Marotce více než je zdrávo. Každý rok je to zároveň v okolí stejného datumu v únoru. Jo, spekuloval jsem tam z jeho segrama nározky, je tam karneval a tak dále, bla bla bla. Už jsme to řešili několikrát, takže k tomu se nechci vracet, ale podstatný je, že Neymar je v tomhle období pravidelně zraněný. Minulý rok takto chyběl 90 dní, letos 70. To máte 3 měsíce, každý rok. To je hrozně dlouho, to je hrozně moc dlouho na top hráče, zvlášť v situaci nebo zvlášť v momentě, kdy se to Paříži nejméně hodí. Je to ta nejméně vhodná doba pro Paříž, protože tam se rozhoduje o úspěchu v Lize mistrů. Jo. A právě pro PSG je to ta rozhodující trofej, protože je prakticky jasný, že vyhrajou ligu, ale i v té lize Neymar odehrál jenom 13 zápasů. Letos v League One. To je extrémně málo, to je neuvěřitelně málo. Vemte si, že to je třetina sezóny. Že on 2/3 sezóny prakticky jako chybí kvůli tomu zranění. Minimálně co se týče ligových zápasů. A 13 je hrozně málo. Minulý rok toho odehrál 20, což je o něco víc, ale pořád to není nic jako velkýho. Jo, a když si ještě k tomu vezmete, že okolo něj se staví a točí hra Paříže, tak to není pro ně vůbec dobrý, protože takhle, na jednu stranu statistiky má absolutně perfektní, jo, a pokud je zdravý, tak patří k nejlepším na světě. Tam, dobře, můžeme ho kritizovat za simulování, můžeme ho kritizovat za zranění, ale určitě ho nemůžeme kritizovat za výkony, protože minulý rok měl v League One 20 zápasů, 19 gólů a 13 asistencí. Jakože, OK, to je úlet, to je neuvěřitelný úlet, to je absolutní nesmysl. 20 zápasů, 19 gólů, 13 asistencí, to jsou prostě čísla Messiho tohle. To je fakt jako extrémní, to je hodně extrémní. Letos má v lize 13 zápasů, 13 gólů a 7 asistencí. Další fantastický čísla, jo. Prostě Neymar pokud hraje, tak je top, o tom žádná. Tam nemůžeme pochybovat o jeho kvalitách, ale tohle video není o kvalitách, ale je to primárně o zranění. A tam prostě Neymar s tímhle má problémy a možná i tohle mu bere šanci stát se tím nejlepším fotbalistům na světě, protože potenciál na to má. On má potenciál obrovský, otázka je, jestli ho dokáže naplno proměnit. 7. místo a chybět nesmí ani dnes už legendární křídelník Bayernu Mnichov Frank Ribéry, který celou kariéru bojuje s různými zraněními a jinak tomu není ani letos. On je jeden z hráčů, které si okamžitě spojíte, když vám vyskočí zraněný hráč. Jo, nebo prakticky někdo, že se zraní, tak okamžitě si řeknete, tyhle, Ribéry tam musí někde být, na té listině těch zraněných, jo. Bohužel při jeho výbušném herním stylu ho zranění často limitovala a nebyl to samozřejmě jenom Ribéry, bylo to více hráčů z Bayernu, ale zvlášť u jeho rychlostního stylu je s tím problém, jo. Není to je rozdíl, pokud hrajete uprostřed zálohy, a nebo pokud hrajete na křídle a vaší hlavní doménou je rychlost. Ta pravděpodobnost zranění je tam mnohem větší a letos už je Ribéry mu 36 let, dohrává svoji poslední sezónu v Bayernu, už nedostane novou smlouvu, odejde někam jinam, to už je jasný a teďka je otázka, kam zamíří, ale to, co už je jasný,
takže na něj Bavoři nikdy nezapomenou, protože on Bayernu obětoval velkou část své kariéry a přestože neustálými zraněními přidělával fanouškům Bayernu starosti, tak jim přinesl taky několikrát úsměv na tvář a donesl je k velkým trofejím, protože Ribéry měl obrovský vliv na hru Bayernu několik let. Šesté místo a neustále zraněný Jack Wilshere. Jeden z hráčů, kteří by mohli patřit k té nejužší světové špičce, no, nebo ne, že by mohli patřit, ale v minulosti mohli patřit, ale kvůli častým zraněním se mu to už nikdy nepodaří. Momentálně je součástí West Hamu, ale záměrně neříkám, že hraje, protože letos odehrál v Premier League pouze 5 utkání a znovu ho trápí zranění. Zkrátka pořád dokola. A tady už naprava asi ani nepřijde, já to osobně jako fakt vůbec neočekávám. Je to obrovská škoda, protože za Arsenal hrál už od 16 a dlouhodobě jsem byl jeho velkým fanouškem, respektive pořád jsem, je to jeden z těch mých oblíbenců, ale když ho vidím hrát, tak mám radost, protože je to podle mě taky ten unikátní typ středopolaře, který nedá se skoro k nikomu přirovnat, jo? Ale bohužel nedá se na něj spolehnout, co se týče zranění a já očekávám, že ho postupně nebudou chtít platit ani ve West Hamu, protože Wilshere nemá zrovna malý plat, protože je to samozřejmě top fotbalista, ale nevyplatí se živit hráče, který prostě prosadí půlku nebo tři čtvrtě sezony na tribuně, ale prostě někde v nemocnici. To je problém a myslím si, že kvůli tomuhle Wilshere postupně skončí i v tom West Hamu. No, ale uvidíme. Páté místo a chybět nesmí ani druhý křídelník Bayernu, Arjen Robben. Jeho příběh je téměř totožný s tím Ribéryho. Jo, oba jsou stále hráči Bayernu, po sezóně oba odchází, ale odvedli pro bavorský velkoklub neocenitelnou práci. Za Bayern odehrál celkem 305 zápasů, vstřelil 143 gólů a na dalších 101 přihrál. Vyhrál několikrát Bundesligu a stal se hlavním hrdinou při vítězství v Lize mistrů. Samozřejmě i několik velkých zápasů zazdil, zvlášť v předchozích finále Ligy mistrů, ale ty velký úspěchy, velký vítězství už mu nikdo nevezme. Zkrátka Robben patří do Bayernu a Bayern patří do životopisu Robbena. Myslím si, že to jsou už takový dvě nádoby, které jsou absolutně spolu spojený. A bude to dost pravděpodobně i v budoucnosti, když Robben skončí kariéru, tak si myslím, že, nebo takhle, nedivil bych se, kdyby nastoupil následně v nějaký funkci v Bayernu. Je to podle mě jenom otázka času. Čtvrté místo obsadí kapitán Manchesteru City, Vincent Kompany. On má pro změnu velice podobný scénář jako Aguero. Taky se jedná o naprostou legendu Manchesteru City. Jednu z největších v historii a myslím si, že právě častá zranění této dvojice dopřála větší úspěch Fergusonova, dejme tomu Fergusonova Manchesteru během jeho posledních let. Jo, protože pokud by Aguero a Kompany byli zdraví, tak jsem přesvědčený, že City získali tu Premier League víckrát. Pamatuju si tu situaci, nebo ty momenty, kdy prostě Kompany a Aguero byli ty top hráči. Nebo takhle, oni jsou pořád top hráči, ale chtěl jsem tím říct, že jejich vliv na Manchester City byl v tu dobu tak extrémní, dejme tomu dá se to přirovnat k Messimu nebo Ronaldovi momentálně. Messi pro Barcelonu, Ronaldo předtím pro Real, teďka pro Juventus. Zkrátka, ta závislost na těchto hráčích tam je evidentní a stejný to bylo v Manchester City, když tehdy, ještě před pár lety, když tam byl Kompany s Agerem a měli to hlavní slovo. Respektive oni tam jsou pořád, pravděpodobně mají taky hlavní slovo, ale teď už tam máte prostě spoustu top hráčů okolo nich. Je tam Sterling, Sané, Bernardo Silva, David Silva, De Bruyne, zkrátka Gündogan, Fernandinho, těch hráčů je extrémně moc, Jesus, jo. Je tam fakt top hráči, ale tehdy to tak nebylo a právě dvojice Agero, Kompany byla ta hlavní. A co se týče ještě Kompányho, tak jeho pozice už není tak úplně silná, jako byla v minulosti, na rozdíl třeba od Aguera, ale pořád dostává příležitosti ve velkých zápasech a je lídrem kabiny. Smlouvu má sice jenom do konce sezony, ale já osobně očekávám, že v klubu určitě prodlouží a půjde i do další sezony. Guardiola by byl blázen asi, kdyby se ho zbavoval. Začínáme finálovou trojici a tady samozřejmě nesmí chybět Gareth Bale. Právě on měl jednou nahradit Ronalda, nebo se mu aspoň přiblížit, ale dnes už je absolutně jasný, že se mu to nikdy nepovede. Velký vliv na to měla určitě i častá zranění. V posledních třech sezónách se zranil až 12krát a celkem chyběl v 52 utkáních právě kvůli zranění.
to je víc než jedna celá sezóna a to se bavíme pouze o případech, kdy chyběl kvůli zranění. Několikrát ještě zůstal na lavičce, protože se tak trenér rozhodl, jeho výkony nebyly ideální a tak dále, ale v tomhle počtu jsou započítané pouze absence, kdy chyběl kvůli zranění. Na druhém místě bude věčný marot Kingsley Coman, další zástupce křídelních prostorů v Bayernu Mnichov. A stále je to mladík, ale když se podíváme na jeho počet zranění, dostaneme se až k hrozivým číslům. 10 různých zranění během posledních dvou sezon, to je jakoby naprosto extrémní číslo. Zvlášť u takto mladého hráče to může být o to více demotivující, protože si to vemte takhle. On už v takhle mladém věku vyhrál prakticky úplně všechno. Zvládl ligový titul v Paříži, Juventusu i Bayernu. Se všemi kluby vyhrál i domácí poháry, takže jediný, co mu chybí, je Liga mistrů a nějaký úspěch na mezinárodní scéně s Francií, protože teď o jeden velký přišel, když kvůli zranění nebyl součástí týmu, který se stal mistry světa. Dokonce už jednou naznačil, že přemýšlí o konci kariéry v takhle mladém věku, protože ty zranění jsou pro něj tak demotivující a psychicky ho ničí, že reálně už uvažoval i nad tímhle. A řekl, že pokud přijde další vážný zranění, tak s fotbalem skončí. A já osobně věřím, že se dá zdravotně dokupy a byla by to zkrátka velká škoda, pokud by fotbalový svět přišel o takto talentovaného fotbalistu. No a máme tady první místo. Vybral jsem Royce, možná trošku kontroverzní, protože hráči jako Ribéry nebo Robben, případně Kompány jsou takový ty, co si je spojíte se zraněníma, ale já jsem vybral Royce kvůli tomu, že u něj se to podle mě nejmíň ví. Že on byl pořád braný jako hráč, který vždycky chtěl zůstat v Dortmundu a fanoušky velice oblíbený fotbalista, který, jak už jsem říkal, je lídrem Borussie Dortmund. A co se budeme bavit, Dortmund je extrémně, extrémně populární. A respektive je to taky ten klub, který ne, že všichni mají rádi, ale najde se absolutní minimum lidí, kteří nemají rádi Dortmund. Jo. Ale čas letí a i Royceovi je už 29 let, kdo by to tehdy řekl. Velkou část kariéry ale strávil právě na Maroce a určitě se dá říct, že nenaplnil potenciál, který se do něj vkládal. Někdo může říct, že je brzo, někdo může říct, že hrál nebo odehrál spoustu dobrých zápasů, ale já jsem absolutně přesvědčený, že nebýt jeho zdravotních patálí, tak už dneska není v Dortmundu, ale kope v Barceloně nebo v Reálu. Jo, no když se na to podíváte, tak on i letos byl zraněný už 5krát. Jenom často to vyšlo na reprezentační pauzu, nebyly třeba tak často narvaný zápasy po sobě, ale i letos byl zase několikrát zraněný, ale už je to o hodně mnohem lepší. V těch předchozích letech to bylo fakt extrém a Royce byl prakticky stále mimo, což ničilo šance Dortmundu nějaký větší úspěch. No, takže tak. A já věřím, že se dá zdravotně dokupy a letos budu ještě fanit Dortmundu, aby získali ligový titul, protože budou to mít hodně složitý, samozřejmě, ale já věřím, že jsou toho schopní. Jaký hráč napadne vás jako první, když po vás někdo bude chtít top hráče, který je ale často zraněný? Dejte mi video do komentářů a pro dnešek už je to všechno. Ale určitě nezapomeňte mrknout i na náš druhý účet, kde hrajeme manažera. Už tam máme 2 streamy, takže máte prostě co sledovat. Follow nám hoďte zase na Instagramu, kde předáváme info primárně o FIFA. A teď už je to ale opravdu všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.